smiešne sme všechny útvary. Tak ukáž, kdo co máš, jo! Ukáž, kdo co máš! Pluto a já máme krabice! Náš oblíbený tvar je krychle! Jako je má krychle! Tak ukáž, kdo co máš! Ukáž, kdo co máš! Já bowlingové koule. Můj oblíbený tvar je koule. Jako je moje koule. Tak ukáž, kdo co máš. Aha. Ukáž, kdo co máš. Já přinesla dortíky. Můj oblíbený útvar je jehlan. Stejný, jako je můj jehlan. Tak ukáž, kdo co máš. Ukáž, kdo co máš. Já přinesla svoje vázy, protože můj oblíbený tvar je válec. Stejný, jako je můj válec. Tak ukáž, kdo co máš. Ukáž, kdo co máš. Já přinesl čepičky, protože můj oblíbený tvar je kužel. Nech mě hádat. Stejný, jako je tvůj kužel. Jo. Tak ukáž, kdo co máš. Tak ukáž, kdo co máš.